Zdravím. Dneska budu vyrábět paprikové klobásy. Budu je vyrábět podle této knihy od Václava Šedivého, Československé masné výrobky. Je to receptura, která je vlastně z dob ještě totality. To znamená, že ty všechny suroviny, které se v tom používají, jsou nejdřív vysoce kvalitní, ale vlastně veškerý ten, nebo celý ten výrobek je fakt kvalitní. Je tam minimum přidaných věcí, až se týká vody nebo až se týká jakýchkoliv jiných věcí, které se do toho přidávají dneska. Takže opravdu doporučuji tuhle tu knihu, můžete ji koupit na www.ossis.cz a po zadání slevy velkými písmeny Ducháček na ní ještě ušetříte. Takže to je takový doporučení té knihy. Budu podle ní dělat tyhle ty paprikové klobásy. A co se týká masa, tak samozřejmě na spojku bude hovězí přední výrobní, to znamená, že i s nějakými kousky loje, jo, to prostě tak, jak to má být. To maso mám předsolený, to znamená, že už včera, tady je to i krásně vidět, jo, jak prostě to má různou takovou různou barvu, jak se ta sůl kam dostala, jo, jak to na sobě leželo. Předsolený 20 gramů na 1 kg masa. To je to hovězí do spojky. A pak mám ještě na vložku, tam mám VL2 a ta je taky předsolená, tu mám ještě schovanou v chladu. Na 10 kg hotového výrobku, to znamená hotového, je potřeba 2,6 kg hovězího předního a VL2 je tam potřeba 7 kg. Jo? Dohromady je to 9,6, tomu se dá 1 litr vody do spojky. To už jsme něco přes 10, ale samozřejmě teplnou úpravou něco prostě nějakou tu váhu ztratíme, takže pak se dostaneme na výsledných těch 10 kg. Co se týká koření, to potom až budu míchat, tak to budu mít všechno už nadělaný, prostě v městice připravený. Tak jenom abyste viděli, takže jde tam pepř, mám to tady v kilogramech, takže i vám to tak řeknu, my si to můžete potom doma přepočítat. Na 10 kg 0,024 kmínu 0,028, paprika sladká 0,045, paprika pálivá 0,055 kg, česnek, když bude sušený, tak tam je 0,038, můžete použít samozřejmě i čerstvý, ten se stačí hodit nějak od voka, že jo, když děláme to pro sebe, neděláme to podle, nebo neděláme to na nějaký zkoušky, kde nám budou udělat výsledně rozpitvávat, kolik tam toho je. No, tak děláme to po sebe. Takže to jenom, abyste viděli, z čeho se to skládá, ten výrobek. To předsolené maso, to hovězí si nejdřív samozřejmě semelu na malé šajbě. Jo, ta šajba je tadyhle. Jo, abyste viděli. Jo. A potom si to nechám zase zamrazit, abych to měl vychlazený, protože nemám led, abych ho mohl používat. Takže asi tak, no. Takže půjdu na to mletí a jakmile to prostě budu mít semletí, dám to vychladit, nejlépe trošičku zmrznou, aby to bylo třeba jen 3-4 stupně pod nulou a potom teprve začneme kultrovat, jo? Takže jdeme na to. Takže maso mám přimražený, budeme dělat teď spojku. Je to z toho hovězího masa, který jsme si semleli. Koření už mám v misičce připravený, mám tam i česnek, ten mám práškovej, jo, a budu tam přidávat vodu. Takže zapínáme a jdem na to.
za chvilinku budu dávat vložku do kutru a budu říkat spojku. Tak mě omluvte, prostě já jsem před tou kamerou vždycky tak nervózní, že vždycky něco popletu. Samozřejmě jedná se o vložku, ne o spojku. Ještě jednou se omlouvám. Tak, spojku mám vymíchanou, koukněte na to, jak to krásně drží. Jo, ale jak to má vypadat. Tak, a teď tady máme spojku, je to to VL2. Mám tam plece, mám tam, hledá se nám i kousek bůčku, kdy ho mám docela libovej. Jo, i když jako VL2 bůček samozřejmě není, ale jo, to vidíte. Ale je to prostě, dělám to pro sebe, takže asi tak. Takže jinak podle normy VL2 všechno, jo. Tak, já teda jsem vám říkal recepturu na 10 kilo. Já těch klobás dělám 20 kilo, takže toho, abyste se nedívali, že to jakoby vypadá hodně, jo. Tak. A teď co s tou spojkou? Buď to, když budete dělat doma, nůž, poctivě krájet, nebo druhá možnost, semlít to na velké šajbě, na nějaké štesovce, což teda jako já bych určitě nedělal, protože mletý se mi to nelíbí. Nicméně já to množství krájet ručně nebudu, budu ho řezat přímo v kutru. Jo, je to vlastně stejný princip. Tak a abych to tam měl co nejvíc, jakoby všechno stejně udělaný, tak jsem si kutr otevřel a pěkně to tam pěkně nandám, tak abych to měl přibližně ve stejných vrstvách, abych pak neměl moc zbytečně nějaký větší kusy a menší kusy. Jo, uvidíme, snad ten kutr to takovýhle velký množství naraz pobere. No, tak jsou jenom dvě možnosti, tak ono to nějak dopadne, že jo. Takže zapínáme, jinak, jak jsem říkal už předtím, ten štés byl taky přecolený, jo, pojďte na tu barvičku, jo. Tak jdem na to. Paráda. Koukáme tu zrnitost, myslím si, že to necháme ještě tak dvakrát otočit. Nebo už možná ani ne. Dvakrát nechám otočit a bude to hotový. Tak, hotovo. Jo, takže jak to bude krásně vypadat. Jak se to odnese domů. Narazí se to do střev, zaudí, dovaří, bude dobrota na světě. Takže jdeme narážet. Tak, koukneme, kde máme nějaký vzduch. Takhle propíchneme jehlou, aby nám ušel. A to všechno znáte, teď už těch videí ode mě jste viděli spoustu. Tak, a budeme přetáčet, budeme dělat jednotlivý klobásy. Zase, dělejte si je takový, jaký prostě je chcete mít, jo. Jestli takovýhle, kratší, delší, je to prostě na vás. A jenom přetáčím. A tím, jak přetáčím, tak to vlastně i utahuju, jo. Takže když to pak někde mám volnější, tak to tím přetáčením utáhnu a můžu si takhle aspoň dělat, abych měl všechny přibližně stejně velký. Jo? A zase. Tady je měkčí, tak to budu muset otočit víckrát, aby ji dotáhl. Jo? Tak. A už je to akorát. Jo? Na konci tady můžeme udělat taky uzlíček, ale nemusíme, protože ono, jak je to klobása, není to úplně řídký, tak ono by to z toho nevyteklo. Tak. Jo? Tak. Tímhle tím způsobem prostě uděláme všechny klobásy. Tak držím palce, aby se to povedlo.
Kovásy jsem nadal do udírny. Takhle nějak to vypadá. Dbejte, aby to bylo pěkně rozložený okolo, aby se moc nedotýkalo. Tak. A udít budeme teplým kouřem. To znamená tak, já nevím, do těch 70 max. A udír budu dneska javorem. Máte takový krásný vyschlý javor, podívejte se, jaký je to krásný dřevo. Takže to tam budu přikládat. Tak, naložíme a budeme dávat pozor, aby to bylo všechno tak, jak má. Až budu mít ve ruce, tak to upravím. Tak. Tak to má. Už by tam nějaký kouř měl lít. To tak je, bezva. Super. Jak dlouho se bude udit, neřeknu, nevím, uvidíme. Dneska začalo hodně foukat, takže taky musíme počítat s tím, že ten vítr nám to bude malinko kazit. Uvidíme. Jo, já vám řeknu. Uběhla nám hodinka. Moukneme na to. Tak barvičku už to začíná chytat. Tak jsem na to sám zvědavej, protože tím dřívím jsem ještě nikdy neudil. Ale ono je to prostě, je to tvrdý dřevo, takže prostě to bude dobrý, no. Takže tak, vezva. Tak, hodinka za náma, minimálně ještě určitě jedna. 2,5 hodiny uzení je za náma a budu končit. Před chvilkou jsem se na to díval, koukněte na tu nádheru. Takže takhle to vypadá. Teď to půjde na chviličku dovařit. Koukám, že se nám to možná zamlžuje. Nevím. Tak. Takže 2,5 hodinky. Je to na tvrdém dřevě. Takže výrobky dovařuju. Bude to tak, aby bylo 70 stupňů po dobu 10 minut uprostřed výrobku. To znamená, že teplota vody 72 až 75. Jo, což odpovídá teploměru. Takže tím způsobem to budu dovařovat a za chvilinku potom schladit ve studené vodě. Takže máme tady ochutnávku. Já už jsem baštil, když byla klobása ještě teplá. Strašně mi to chutnalo, hrozně moc. Nebudeme si nic zamlouvat, že ducháčkovo-šunková klobása je něco jiného, než není ta papriková. To je bez debat, že jo. Ale něco do sebe to má taky. Prostě nebudeme nalávat. Tak, jak jsem říkal, když byla teplá, strašně mi chutnala. Teď budu chutnat studenou. Je potřeba udělat taky nějaký ten nákroj, že jo, aby jsme viděli tu mozaiku. Tak já tady jdem si to položím na karton a tak říznu. Tak. Ukneme na to, jak to vypadá. No, ono ještě to není úplně jakoby vychlazený, ale i tak si myslím, že tam ta mozaika vidět je. Jo, no krásně, potom všechno tohle tady máte kus masa libovýho, tady malinko špičku, jo. Ono to prostě krásně ještě jakoby potom zvýrazní, až to bude víc vychladlý prostě, no. A taky to světlo samozřejmě, to není úplně to ono. Takže, tak jak krásně to vypadá, ještě líp to chutná. Takže pokud budete chtít takovouhle dobrotu si vyrobit sami, úplně v pohodě to zvládnete. Recept najdete buď to, když si to pustíte od začátku to video, anebo kromě tohoto receptu ještě spoustu jiných, najdete v knize Československé masné výrobky od Václava Šidivého. Objednat knihu můžete na www.ossis.cz a když zadáte heslo velkými písmeny Ducháček, tak ještě navíc dostanete ode mě slevu. Jo? Takže doufám, že se vám video líbilo, že bylo užitečný, že si pochutnáte zrovna tak, jako jsme si pochutnali my tady s Eliškou. A budu se těšit u dalšího videa. Na shledanou.